Žlutá, červená. Pič, já to zapomněl. Pohneš se a zabiju tě. Piča, ten je velký jako... Pohneš se a zabiju tě. Hej, pič. Vole. Kamo, to je taká Tudy, ne, kamo. Pičo! Spiderman. Easy. Low poopy. Piček to má. Moje holka! Vrť mi! Jak jsme si jako řekli spolem ty věci, co jsme si neřekli, tak on to jako pochopil podle mě a už podle mě nebude piča, ale jakože je to piča, ale jakože podle mě se bude snažit nebýt piča, jakože. Pičo. Řekl, je to svině, která mě chce pustit k maturitě. Je to kunda. Já jsem se bavil s mamou o češtinářce, jaká je to piča. PJ. Nechci hodně, vole. Gej, vole, asi v prdeli. Já jsem v kundě. Jak to, že ne? Běž. Tak teď jsem v piči jak kráva. On má podle mě super schopnosti. Má víc noh než ty. No, asi mrtvý. Kokote. A je na straně, vole. Jde do píči. Zlomené obě nohy. No, asi pičo. Nabiju se na to. Tak to pero skončil, zdám si, vole, na táros. Já se napiju na tady toto. Takže červená, zelená, už běží. Hrub! Ne! More! Tohle je pás podle mě celkem. Dik, čávo. Kočičko. Kokoti! Trošku mě... To je moje srdce, ale buší takhle, vole, teď. Ty kokote! Ty kokote! No a co teď, píčo? Tak tohle je celkem prank, no, jako to... Tak to je piča prank. A teď nasedí. Max Verstappen. Hezky. Jo, crouch jump. To vem, ne, odhoď to rukama. Ty jsi dobrý, vole. Tu dál? Ujde takový! Hej! To nebude líbit, takže mu teď děláš, vole, bordel, jako. Pičo, postaral jsem se, kamo. Pičo, myslím, že už něco vlezlo na hlavu, vole. No tak šel bych, ale nemám tady žádný. Aha, ty jsi to neviděl před tebou? Tady v té ventě tady před toho něco bylo, jako lezlo tam něco. A piču, vole. A vy nejde jako. Skoupíš asi. Jo, aha, jo. Jo, tak ty mi hodně To podles, ne? Jaj, ty pičo, to mě nenapadlo. No, Školou. jdeš dál. Ty kurvo jedna. A kam by mě zajímalo, kam zmizela ta cápka? Ne, já mě to ani nezajímalo radši, hej. Mě to zajímalo, už vím, kam zmizela. Proč mám baterku? Asi. Pičo, jsem se lekl. Taky trošku, no ne. No jistě. To vypadá přátelsky, kámo, ale fakt. Ale jako já bych řekl taky. Ty tady prošel, Baf. ne? Co je? No tak to si kokot. Tak to je pičovina jak hrom, to hrát nechci, kámo. Zahřínek, vole. Ty kokote! Až mi prd vyletěl ze pičo zdrhky, vole. Proti pravě, a? Ty kurvo! Co? Co? Ona úplně neprojde. Otoč se. Otoč se. Ty jsi kokot. Ona cheatuje, vole. Já to nechci hrát, kámo, já to nechci hrát, já to fakt nechci hrát, já to nechci hrát. To jsem si pamatovat, to je fakt nechutný, ale.
Čemu teď se otoč a teď se. To doběhne, čekuji na tu piču. Kde je, vole? Kde je, pičo? Ty jsi bugl asi. Dobré, vole. Už tam je. Ty kokote. Jaká pomalá byla. To je v píči. Mhm. To je v píči. To je hrozné. To je strašné. Já to fakt nemám rád. Já to fakt nemám rád. To je chytrá mrdka. Kundo jedna, spičená, zmrdaná sračko. Kde byla? Jak to, že podvádí, vole, ona podvádí, vole, hru. Ty pičko, o můj bože. Pane bože. Počkej, jako. Ale furt dýchá. Asi ne. Ve barlock, ne, někde. Na můstek. Aha. To je kdo, kurva? Ten kočičák. Co tam A však kurva? nějaký malý, ne, vole. Hej, on tam. Piču. Chábel. Hej, on nechce zabít, ne? No to si kokot. Mně se to nelíbí teďka. Čekuj na ní, nasmrta. Kokot, kámo, malej zasranej. Mrdá tomu. To je, vole, jak první z Minecraftu, vole. Hej, ty kokote malý. Piče, kamo, já to ani nechci být. Ty kokote. Tudy. Jde za tebou, no. Ne, já se nebudu otáčet. Budeš. Ty. Ty jsou ještě zmrdí, vole. Jebat, kámo. Už bylo jednou, vole. Just standing there. Nevím. You can't be here. Pič, jaký fireball, jebe ti Wizard. Stay. To je Bonzo. No. Ty kokote. Ta hra je plná puzzlů, vole, kurva drám. Já nejsem chytrej.